Vítejte ve studiu eSport.cz po zápase Sparta Rangers, který nám skončil bezbrankovou remízou 0-0. My si projdeme toto utkání společně se Zdeňkem Zlámalem a Kubou Plaskorou, které tady znovu vítám. Ahoj pánové. My jsme čekali spartanskou smršť po poločase, ta se nedostavila. Proč, Zdeňku? Mě nejsem dobrý tipper, protože já jsem čekal, že Sparta druhý poločas ještě víc zatlačí Rangers a bylo to úplně naopak. Dovolím si tvrdit, že Rangers druhý poločas byli lepší. Mm-hmm. A co jsem si hlavně všiml, hlavně po té fyzické stránce. Mně připadalo, že Sparta fyzicky odešla. Mm. No tak jak kdo typoval smršť, že jo? Já jsem jako říkal, že... Skoro ten samý počet gólů, že jo? To nevyšlo, no pravda, ale každopádně já se přidám ke Zdendovi, co týče toho fyzična. Já si pamatuju před 14 dny, nebo vlastně nevím teďka, kdy to bylo přesně, proti Betisu zkrátka, nás plísnili tady, když jsme hovořili o tom, že Sparta fyzicky odešla, tak všichni to sváděli na to Parno v Sevě, vlhkost a já nevím co všechno. Ale když se na to podíváme, závěry proti Kodani nevycházely, proti Betisu to tež a dneska to tež. Rangers v posledních 20 minutách minimálně byl lepší tým, na co to chceme svést. Sparta samozřejmě mohla rozhodnout už v první půli, ale nestalo se tak a druhý poločas za mě Rangers lepší. Jako určitě zklamání z pohledu českého fanouška. V každém případě právě to zklamání asi pramení i z toho, že ten první poločas byl natolik dominantní ze strany Sparty a i když se podíváme vlastně na celkový počet asi těch tutovek, očekávaných gólů, tak v tomto ohledu Sparta přece jen předčila Rangers. Trošku ti tady už asi dávám sugestivní otázku, Zdenku, ale máš z toho pocit, že jako Sparta tohle to prostě měla dotáhnout do toho vítězného konce? Měla. Víme, že hráči Rangers taky mají tam nějaké zranění, takže i ta kvalita hráčská byla na straně Sparty a je opravdu škoda, že to nezvládli, ale rozhodl ten první poločas, kde ty tutovky tam měly. Butland, výborný zákroky, no a nakonec, nevím, jestli můžu říct, buďme rádi, že Sparta druhý poločas neobdržela branku díky Vindálovi a jeho skvělými dvěmi zákroky podržel Spartu. K tomu se vlastně můžeme ještě trošku vyjádřit. Petr Vindál, my jsme během toho poločasového studia, ty jsi říkal, že si nejseš úplně jistý na čáře. Na druhou stranu, on měl spíš možná ty chyby z nějaké nekoncentrace, jako v těch minulých zápasech, kdy si to třeba lidi zapamatovali. Dneska, řekl bys, že na čáře dobrý? Výborný. Já měl ten první vlastně zákrok, který letěl jak kdyby do víka, do šibení se chytil skvěle, ale hlavně bych vyzvihl ten druhý zákrok, který vytáhl na břevno. Nevím, jestli diváci si toho všimli, ale já si takový zákroků všímám a to byl opravdu excelentní zákrok a mě Vindal, nebo oba dva brankaři se mi líbili a já bych je vyhlásil muže utkání. Mm-hmm. No, my jsme si každopádně vyhlásili muže utkání ještě někoho jiného. Velko Birmančevič, který odcházel zhruba 4 hodiny 20 minut před koncem. Kubo, proč z tvého pohledu byl nejlepším hráčem, alespoň tedy v poli, abych tu diskuzi trošku umírnil. Jasně, bavili jsme se o tom, že Butland výborný, Vindal potom vlastně ve druhé půli taky, ale Birmančevič zkrátka byl rozdílový v tom driblingu, v tom, jak vlastně vymýšlel věci navíc, jo, co obranu Rangers překvapovali. Ať už to byly vlastně průniky nebo nějaké přihrávky, kolikrát se dneska pokusil a i úspěšně o přihrávku patičkou. Prostě Birmančevič roste ve Spartě. Já si pamatuju, když před sezónou jsem se bavil s Matějem Chalušem, který ho zná z Malmé, a on mi říká, vzpomenete si na mě, Birmančevič bude pro Spartu rozdílový hráč. Dneska to vlastně potvrzuje. Chyběla tomu jen nějaká asistence nebo gól, takže v poli asi nejlepší hráč. A pro mě teda překvapení, že šel z placu. Já to doplním, já samozřejmě vyhlašuji golmany, může utkání, protože bývalý golmany, tak skončilo to 0-0, to nic hodně mě jinak nečekejte, ale souhlasím, v poli Birmančevič nejlepší, líbil se mi, jak byl jeden na jednoho, co tam předvedl, divákům se to líbilo, já ho opravdu mám rád jako hráče a taky souhlasím s tím, že proč byl stažený, proč byl střídaný, já jako, kdybych byl trenér Sparty, tak bych ho tam nechal, ale to neříkám, že jsem kvalitnější než Brian Priske, ten samozřejmě moc dobře ví, co dělá, ale opravdu jak odešel, tak Sparta neměla skoro vůbec nic až na tu vlastně závěrečnou šanci, kdy Ola Tunji zatáhl balón a pak špatně přihrál. Na druhou
druhou stranu už v té době, co Veljko Birmančević odcházel ze hřiště, tak už v tu chvíli Sparta, řekněme, po té hodině hry trošku odcházela z hlediska té tvorby šancí a podobně. Takže tam se asi nedá divit tomu, že Brian Priske to chtěl nějakým způsobem nakopnout. Otázka je možná, Zdenku, jestli těmi správnými hráči a jestli to byli ti správní, co odešli. Co o tomhle s tom soudíš? Jo, bavili jsme se o tom. Já jsem si myslel, že vystřídá Kuchtu. Ale pak vlastně i trenéra Priskeho chápu, protože i co jsem viděl v minulých zápasech, tak Kuchta výborně přihrával za obranu, měl jako výborný průnikový přihrávky a pak jsme to vlastně viděli u té šance i toho Birmančeviče. Ale Karabec za mě ano, ale dneska ještě kdo se mi moc nelíbil, byl Kajrinen. Ve druhém poločase. Hlavně v tom druhém poločase, ten si myslím, že na něm bylo nejvíc vidět, že fyzicky odešel. To fyzické odcházení Sparty, jak jsi říkal, Kubo, že to je vlastně pro tebe trošku už téma dlouhodobější. Myslíš, že to může třeba souviset i s tím, že v české lize Sparta prostě nemusí honit ty zápasy a je poměrně rychle rozhodnuto, tak jak třeba teď proti Českým Budějovicím nebo předtím v Hradci? Může být, no, protože Sparta vlastně se nedostane takhle pod tlak. Jasně, můžeme se bavit o tom, že třeba v derby to vlastně honili na poslední chvíli, jo, ale tak to byl specifický zápas. Ale v té Evropě to určitě je téma, jo, protože, jak si říkal sám, ty zápasy v české lize, pokud nehrajou proti Plzni nebo proti Slávy, tak je tolik fyzicky neprověří. Právě ta fyzická prověrka, no, my jsme se vlastně bavili o tom, že Sparta umí dostřídat, že tam přichází potom ta kvalita, že vlastně má větší ten rádius hráčů, se kterými může počítat v rámci té sezóny, tak myslíš si, že tohle to přece jenom to zasadilo do nějakého evropského kontextu, ten dnešní zápas, že to Spartě vlastně ukázalo reálně, na čem je lehce víc? No tak, když srovnáme ještě Spartu z loňské sezony, kdy neměli tak kvalitní šířku kádru, jak teď, ale já bych ještě spíš teďka, když se dívám, jak byl ten průběh toho zápasu, tak chyběl mi tam ten Krejčí. Ne co se týče defenzivy, ale co se týče těch standardních situací a taková ta jeho aura, to lídrovství. Myslím si, že kdyby Krejčí byl na place, tak Sparta třeba vyhraje 1-0 po nějaké standardní situaci, kde, nebo po dlouhým autu, kdy jsme viděli, kdy Sadílek tam přišel a ten má opravdu ty dlouhé auty. Dneska něco mi tam chybělo, takovej ten větší důraz a ten X-faktor Krejčího. Standardky, tam vlastně Sparta, nevybavuju si, že by extrémně nějakým způsobem byla nebezpečná, že jo, Kubo, na to, že rozhodčí, řekněme, docela dost pískal, byl úzkostlivější, řekněme, tak Rangers stejně nepřipustili Spartě tolik možností ke skórování. Je to tak, já si pamatuju, jak Zdenda před utkáním řekl ten výčet, proč bude chybět Krejčí, jestli bude chybět. Ofenzivní standardky jednoznačně a vlastně možná i proto tam poslal Brian Priske Olatunjiho, aby tam byl spolu třeba s Kuchtou na závěr, když tam budou nějaký závary a podobně, ale teď, když si vybavuju, tak možná ty větší závary nakonec byly před Vindálem. No a když si vlastně vezmeme ještě téma Kána Kajrinena, tam samozřejmě ve středové řadě hrají dva hráči, vždycky ty středopolaři, musí toho obíhat šíleně moc. Lukáš Sadílek pak přišel právě za Čazima Lačiho. Myslíš si, že třeba Sparta tady ještě potřebuje od toho jednoho hráče víc, třeba i z pohledu té kreativy, kdo by třeba právě mohl přijít za Kajrinena, když už je na něm vidět, že třeba jakože už třeba odchází z pohledu té kreativy? Jasně, tak Sadílek s veškerým respektem, obrovská kvalita, ale tu kreativitu si myslím, že není úplně ta jeho silná stránka, je spíš takový ten dělník, ten pracant, což je samozřejmě taky potřeba, ale máš pravdu, že kdyby tam šel kreativní hráč za kreativního hráče i za takového stavu, je tam potřeba něco vymyslet, protože Rangers i dobře bránili, těžko se tam pak prosazovali ten druhý poločas a tam aspoň za mě chybí ta nějaká ta myšlenka, to nějaké překvapení. Byl tam i třeba ten Kuchta, jo? Mě fakt poslední dobou překvapuje, jak to zrychluje, jak to dokáže tam přihrát, ale on si umí dobře se běhnout. On si umí dobře se běhnout, ale spíš bych tohle čekal od Kajrenena, od Lačiho nebo od nějakých těch kreativních středních záložníků. Bavil jsem se vlastně s jedním britským kolegou, který seděl na té novinářské lávce hnedka vedle analytiků spartianských, kteří tam říkali, tyjo, musí to jít rychlic nahoru. Víme, že Sparta to má skvělý, tu vertikalitu a v prvním poločase jí to vycházelo perfektně, i třeba těmi přesnými nákopy od Vindála, ale
Ne, já si nemůžu pomoct, mě to trošku přišlo, jak kdyby v tom druhém poločase byla mezi těma dvěma věcma, jo? Že ve chvíli, kdy třeba měla ten míč na kopačce, tak se to trošku předržela. Na základě toho, že už jsme se bavili o poločase, že musí být trpělivější a na druhou stranu, když šla odzadu, takže už tam třeba možná chybělo něco víc, takový větší švunk od těch středových hráčů, Kubo. Já nevím, jak jsi to vnímal ty. No, tak takové to fotbalové kliše říká, že hraješ to, co ti dovolí soupeř, jo. Já si myslím, že jakože v kabině Rangers byla docela bouřka, protože najednou takový ty bazény, jo, a ty dálnice, které byly ve středu pole v prvním poločase ve prospěch Sparty, tak buď jsme je neviděli, anebo kolikrát byly ve prospěch Rangers. Jo, jednoznačně Skotové šli do sebe, co se týče defenzivy, co se týče situace ve chvíli, kdy ztratí míč a tím pádem samozřejmě to Sparta už neměla potom tak jednoduché. No. Další věc, samozřejmě je to vždycky o těch dvou týmech a Rangers prostě v té intenzitě byli. Že? Je vidět, že asi i na ty bazény, na ty zápasy nahoru dolů, že jsou vlastně zvyklí. Tak asi jo, ta skotská liga asi má větší tempo, to asi jo, ale překvapilo mě to, opravdu mě to překvapilo, protože já jsem říkal o poločase, že Sparta je dorazí a bylo to úplně naopak. Ale chtěl bych ještě pochválit i defenzivu Rangers, hlavně střela stopera Sutara, který to zvládl výborně a pak dokázal i vyvést balon a i ho dobře rozehrát. A souhlasím s tím, že, jak ty říkáš, ten prostor v tom středu, jak tam chyběli v prvním poločase Rangers, tak ve druhém Sparta. A musím fakt říct, že i měli štěstí. Možná třeba mě napadá, jestli se nenabízí zamíchat občas takovýhle situacích s rozestavením, že by třeba Spartě se mohlo hodit, kdyby tam byly v tu jednu chvíli na place tři středopolaři, pak by zase chyběla ta údernost ve vápně, jak vnímáš tady tenhle ten rozpor, Kubo? No, je to otázka, asi by to mohlo prospět. Na druhou stranu chápu, že Brian Priske má něco zažitého a věří tomu, ale nastínilo se to tady už, jo? Že prostě možná tam právě ještě ten jeden kreativnější dílek do skladačky do středu pole chybí a chybí tam někdo jako na dostřídání i jako co se týče toho fyzična, protože zase bych se k tomu vracel. Jo? Kajerinen za mě úžasný hráč, jo? Nadstandardní na české poměry, ale prostě nevím, jako jestli je něco špatně v přípravě, nebo proč jako odchází třeba v 75. minutě v té Evropě, nedokážu si to vysvětlit. Já ještě bych chtěl zmínit, jak jsem chválil Preciada. Já si myslím, že to je opravdu škoda, že se zranil, protože to byl zápas, myslím si, jak ušitý pro něj, a on jak je silný, jede na jedno, to tam dneska taky chybělo. Právě to jsem se trošku k tomu chtěl vykotvit z toho pohledu, že viděli jsme vynikajícího Velka Birmančeviče na levé straně a hlavně ve druhém poločase, když tam Sparta něco měla, tak to bylo hlavně z té levé strany. Z té pravé už tolik ne. Máš pocit, že nebo jakým způsobem za tebe obstál Tomáš Wiesner v tom dnešním zápase i třeba s Adamem Karabcem? No, za mě průměr. Nemůžu říct, že by nějak vyčníval, nic Světoborného nepokazil, myslím, až na jednu přihrávku, ale dovolím si tvrdit, že kdyby tam byl Preciado, tak by tu obranu větral víc a bylo by to i lepší z té pravé strany. Máš pravdu, více to nebezpečí šlo ze strany Birmančeviče. No a já to ještě obrátím jako zase z pohledu Rangers, protože myslím si, že třeba Wiesner měl obrovskou kliku, že Sima úplně neměl svůj den a že chyběl Barišič, protože místo Barišiče hrál vzadu Davies a ten přece jenom nemá takové ofenzivní choutky a kvalitu hlavně. Takže, jak říká Zdenda, Wiesner průměr, jako ale prostě nepokazil nic. Jo? Když tam naskočil Adam Karabec, první poločas skvělej, tam fakt jako chyběla jen ta gólová nadstavba nebo nějaká asistence, pak už se vytrácelo. No. Ale to celá Sparta skoro. A právě jsi to naznačil, možná i ten rozdíl byl v tom, jakou povahu mají ty dva krajní obránci, Rangers, Tavernier, především teda asi ofenzivní back, takže se asi i nabízelo možná víc tam útočit přes tu jeho stranu, že jo? Jako nevím, jak to máš vlastně zažitý ty jeho vlastně z toho pohledu? No, tak jak to mám zažitý? Já vím, že Tavernier dominoval celý zápas vždycky, když se proti němu hrál, takže on byl i vepředu, i vzadu, on byl úplně všude. Takže to doleva si to neposílal. A jako nákupy jsem tam, jo, když jsem naposlal nákup, tak jsme ho nestratili. To se spíš okopnul. takže tak, ale jo, to, já prostě dneska rozhodla
nekvalita zakončení Sparty v prvním poločase. To si dovolím tvrdit a i taková ta smůla. Opravdu, kdyby dali góla, tak Sparta vyhrála 3-0. Rangers by to úplně položilo, ale tak se to nestalo a bohužel škoda. Jako dneska byli Rangers opravdu poražení. Když se právě zastavíme trošku ještě u té levé strany, tak dneska tam opravdu předvedl dobrý výkon Birmančevič. Ale je to samozřejmě domov Lukáše Haraslína. Tak když si srovnáš tady tyhle dva, samozřejmě Haraslín nemohl dnes nastoupit, ale kdo je pro tebe tam jako v tuhle chvíli ideální volba a možná vlastně v neprospěch Birmančeviče jako rozhoduje i to, že je variabilnější, nebo jak to myslíš? Řeknu to, na Českou ligu bych tam spíš viděl Haraslína. Na tu Evropu, na ty kvalitnější hráče bych tam viděl Birmančeviče, ale já kdybych byl trenér, a to s veškerým respektem k Brandu Briskovi fakt nechci radit, protože je úplně znalostně někde jinde než já, tak Haraslín já nevím na 60 minut, 55 minut a pak tam dá třeba Birmančeviče, který tam zase přinese úplně něco jiného, ale když bych si měl vybrat, abych nebyl alibista, tak Birmančevič. Jo. Co ty a tvůj trojubec, Kubo? No tak já tam vidím oba, jo. Prostě Haraslín zleva, Birmančevič zprava. Je teda jasný, že jako Haraslín je víc takový přímočařejší, takový bulldog, víc do zakončení. Birmančeviče vidím jako větší hračičku. Ale mně se líbí ten triumvirát, nebo ten trojzubec, jak se říká teďka moderně v poslední době, zleva Haraslín, Kuchta, Birmančevič, a nebo ve středu místo Kuchty ještě Olatunji, to záleží. No. Takže vlastně pro tebe asi ideální taky s těma dvěma na jednom place, to se asi určitě nabízí. No a právě když se člověk podívá na to, jakože kdo z těch spartanských ofenzivních hráčů může vyrůst na té evropské scéně, tak asi dá se říct i to, že Haraslín v tom dnešním fotbale, když si to vezmeš jako City, že jo, tam hraje ti hráč na kterékoliv ofenzivní pozici a Haraslína máš vyloženě furt zafixovaný jeho jako levý křídlo, že to tě možná trošku v tom dnešním fotbale omezuje. Že? Já ještě, co bych, když se na to teďka dívám, na ten trojzubec, když hraje Olatunji, třeba tu devítku toho útočníka, tak bych tam viděl Birmančeviče, který tam třeba umí poslat centr nebo něco vymyslet. A když tam hraje Kuchta, tak bych tam zase viděl toho Haraslína, když vidím Kuchta, jak se stahuje a dává ty přihrávky za tu obranu pro tu rychlost, ale to je jenom takový můj postřeh. Ale ta kvalita tam je v útoku Sparty obrovská. Jo? Tam na Českou ligu nad poměry, ale vidíme, že v té Evropě někdy tam něco trošku chybí. Když jsme se bavili o tom neproměňování šancí, tak dneska to asi bude mrzet Jana Kuchtu, že tam některé fakt jako tutovky neposlal ani na bránu. Jak jsi viděl vlastně ten jeho přínos v tom dnešním zápase, ty i z pohledu nějaké výstavby hry, jak se choval ve Vápně, jak bys to vlastně globálně zhodnotil, Kubo? No, já si myslím paradoxně přínosem pro tým je ten Kuchta lepší na straně, na kraji, než možná na hrotu někdy. Máš pocit, hlavně, má třeba dneska, jako jedna věc je, že nedáš gól, to prostě se stává, ale druhá věc je, já už jsem to říkal vlastně vám během toho zápasu, reprezentační útočník by se měl v těch pozicích, ve kterých se Kuchta nacházel dneska, aspoň trefit zařízení. Jo, to, že vlastně v určitých těch pozicích jako netrefí ani bránu, to je základ, že jo, trefit zařízení. A pak už jako záleží na brankáři a tak, ale prostě to je špatně, to je chyba prostě toho útočníka. Kuchta tohle mívá docela často. Jo, v tomhle by měl podle mě zapracovat. Přitom jsme se o něm jako dost často bavili, že i z hlediska toho, že on je ten jako z těch pracovitějších útočníků, samozřejmě, který hodně presují, tak i přesto on má vysokou produktivitu. Ale nevím, jak hodnotíš třeba ty jeho ve Vápně, jestli ještě se potřebuje dostat na ten lafatovský level tady v tomhle v té útočné třetině, když... Tak jasně, lafatovský level to nemá. To ne. Já ho teda zase spíš vidím, jak kdyby na té devíce, na tom středu. Ale dneska se mi, nebo taky mi takhle připadalo, že tak moc nepresoval, jak třeba v minulých utkání. On je opravdu nepříjemný, když i presuje golmana, stopery. Dneska to až taková ta intenzita z jeho strany nebyla. Jo? Ale říkám, mě poslední dobou hrozně se líbí, hrozně mě to překvapilo, jak on se stahuje a jak má to vidění a dává tam ty přihrávky za obranu. Já si myslím, že to i v dalších zápasech on ukáže a bude mít možná i více asistencí a gól. Jsme teď v půlce základních skupin z pohledu Sparty, 3 odehrané zápasy.
vidíme, že Betis nakonec si poradil v tom těžkém zápase na půdě Arisu Limassol, takže ani tam to asi nejsou úplně zaručené 3 body z pohledu Sparty. Jak vnímáš, Zdenku, to, teda jednak, jak se Sparta prezentovala v té první půlce základních skupin, jak si myslíš, že se posunula v rámci té evropské konfrontace? No, tak jako... Myslel jsem, že budou mít víc bodů teda. Myslel jsem, že to že nebo takhle. Dnešní zápas jsem si fakt myslel, že ten Rangers porazí a budeme se tady bavit, jak, jak budou si to třeba rozdávat s Betisem o první místo, ale realita je jiná a všechny tři kluby, všichni soupeři jsou, jsou kvalitní a myslím si, že to bude boj až do konce a doufám, že aspoň Sparta z druhého místa postoupí. Myslím, že Betis si to první místo uhájí a pak to bude mezi Rangers, Limassol a Sparta. Jo, asi souhlas, no, jako překvapuje určitě Aris, že možná všichni ho viděli jako otloukánka skupiny, ale realita je jinde. Já si pamatuju, jak Brian Priske říkal, že Alfu a Omegou případného postupu budou zápasy doma. No tak ten dnešek je čára přes rozpočet evidentně a nechci říct, jako, že první místo je, jako je pryč, to určitě ne, jo, protože mají třeba Betis doma, jo, a i Španělé budou venku určitě slabší, to jako na tom Kypru to taky nebylo žádný jako extra jako jasný vítězství, takže ta skupina je pořád otevřená, ale furt si myslím, že ve hře je spíš to druhé místo, než jako prvenství ve skupině. A když to myslím jako čistě z toho pohledu, jako jak se tě líbí Sparta, nebo jak se vám jeví Sparta v rámci té evropské konfrontace, tak máte pocit, že už se fakt jako posunula na ten level, kam jsme si třeba mysleli, že by se mohla dostat i třeba po tom dvojzápase s Dynamem, jak se posunula třeba proti Kodani, tak je to vlastně, jako splnilo to tvoje očekávání tady z tohohle z toho pohledu? Hrozně mi mrzí ta Kodaň, protože myslím si, že na to měli a dovolím si tvrdit, že kdyby postoupili přes Kodaň, tak teďka vidíme Spartu v lize mistrů. Bohužel to se nestalo, tam prostě hrála opravdu smůla. Pak samozřejmě s Dynamem to bylo zase... Překvapila mě Sparta, hrála dobře a teďka v té skupině je to... Takhle řeknu, mají navíc. Myslím si, že mají navíc a ten potenciál tam je a... Příští sezonu v evropských pohárech, ať buď v lize mistrů nebo v evropské lize, budou lepší než letos. Určitě potvrzuju slova z Dendy, že jako mají navíc, ten potenciál je ještě větší, ale na druhou stranu, některé ty situace i dneska v prvním poločase, co tam vyráběl Birmančevič, jo, když si s někým narazil a podobně, to byly akce možná hodné ligy mistrů. Jo, a tohle třeba u Sparty dřív k vidění až tak nebylo. V tomhle evidentně jako jsou dál, než třeba 2-3 roky zpátky. No i ten rok zpátky, že jo? Jako i ten rok zpátky, jasně. Když Brian Priske s nima udělal velký pokrok a takhle opticky se mi Sparta i v Evropě jako líbí. Určitě, no ostuda, to jako, o tom se ani nemá smysl bavit, ale hrajou určitě dobře a dneska bohužel prohospodařili ten zápas a ztratili 2 body. Dobrá, tak uvidíme, jakým způsobem to Spartě půjde dál. No, my ještě tady máme takový poslední segment, zaměřený na Zdenka. Těším se. Zdeno, zeptám se tě, kde se ti vlastně jako z těch 15 angažmá, na kterých si byl líbil nejvíc? Kde se mi líbilo nejvíc? Tak v tom zahraničí, kde jsem byl, se mi líbilo teda všude. Musím říct, že jsem měl štěstí i na hezká města a skvělí lidé a skvělé jídlo, takže jsem si to užíval vlastně v každém angažmá, ale musím zmínit ten Edinburgh, Skotsko. Do covidu vlastně, kdy byly plné stadiony, tak jsem si to opravdu užíval, nasával jsem ten britský fotbal, to fanouškovství a celkově tu atmosféru, takže po fotbalové stránce se mi v Edinburghu Hearts ve Skotsku líbilo nejvíc. Jazykově to taky asi není ještě taková výzva jako Glasgow, že jo? Jako no, tak tam taková výzva to byla, protože samozřejmě někteří hráči byli z Glasgow, třeba taky Sutar, co vidím, a to bylo taky někdy, že jsem jim nerozuměl. Si pamatuju můj první den v šatně, tak za mnou přišel kapitán Bera a řekl mi Duombo. Tak říkám, tak OK, tak vůbec nemám tušení, co říká, ale myslel water jako vodu, jo? Takže je to opravdu, není to angličtina, je to skotština, ale člověk si za nějaký čas si zvykne a už jsem začal po nějakých 3 měsících mluvit skotsky. Jo, to věřím. My máme pro tebe takovou malou challenge. 15 angažmá, během minuty, kolik jich zvládneš vyjmenovat? 3, 2, 1,
teď. Kroměříž, Sparta, Liberec, Udine, Cádiz, Slávie, Bari, Sigma Olomouc, Bohemians, Alania Spor, kolik mám, teď jsem pod tlakem, Zlín, Hart. Ještě další, a máš ještě 40 steřen. Ještě další jsem mi nechal, jo? Ještě tady profesionální máš... myslíme, jo? Profesionální. No tak záleží na tom, jestli ty kluby považuješ jako Martin Filo za profesionální nebo... Jo, takhle, tak ještě Sparta Hulín tam je, jo? To byl jasně, úplně jasně. Ten... Ale ještě máš tady dva, myslím, který se nezmínil. Vejda, tak teďka jsi mě překvapil. Hard jsem řekl, že jo? Tím jsem končil. No, normálně nechám se, jo, tak Kožušany asi, že jo, teďka, kde hrají. To je ten 16. To je ten 16. Tak hele, já dál už nevím, já někde jsem musel asi něco vynechat. Stop, mám tady napsaný St. Mirren a St. Johnston. No, covidový období. Evidentně Hearts v tobě zanechali hlubokou stopu. Jo, no, tak vidíš, na tyhle hrozně rád vzpomínám a vlastně v St. Johnstonu jsem odchytal svůj poslední profesionální zápas. Mm. Tak to mě mrzí, že na ty jsem zapomněl, protože tam... Posíláme jim pozdrav touhle formou. Naštěstí kluci neumí česky, takže mi to snad odpustí. Dobrá, no a ty, jako... Tebe bavilo být takovýhle světoběžník, když se tě takhle zeptám? Jo, bavilo. Já jsem dobrodruh, rád poznávám nový lidi, novou kulturu, nový klub, vůbec, nebo takhle, užíval jsem si to a jako těch klubů bylo opravdu teda hodně, ale vůbec toho nelituju, že jsem byl v tolika těch klubech a pro mě obrovská zkušenost, jak fotbalová, tak hlavně lidská. To je k nezaplacení, rozšířilo mi to obzor, co se třeba týče Turecka, názor na muslimy a na úplně jinou kulturu. Za mě skvělý a obohatilo mi to strašně moc. Měl jsi to jako postavený spíš tak, že chceš být ve více klubech, nebo třeba to bylo i občas jako vztahově, že jsi chtěl být jako jednička, nebo co tě vlastně vedlo k tomu, že jsi to takhle jako střídal? Bylo to i obojí, samozřejmě někde třeba se mi nedařilo, nebo ztratil jsem poz jedničky, tak jsem šel do jiného klubu, hledal jsem to štěstí vlastně někde jinde, ale bylo to jak kdyby obojí věci, jo. Kdybych byl asi v jednom klubu celý život, nedokážu si to představit. Samozřejmě byly angažmá, kde se mi líbilo hodně, kde jsem vlastně chtěl zůstat a vůbec se mi nechtělo jít pryč. Řeknu třeba, já nevím, Bohemians Praha, kde tam to bylo skvělý a hrozně těžce se mi třeba odcházelo a ostatní kluby, Sigma Olomouc a tak dále. Takže samozřejmě někde mi bylo líp, někde mi bylo hůř, ale nelituju vlastně žádného kroku. Říká nakonec dnešního studia eSport.cz Zdeněk Zlámal. Já ti moc krát děkuju, že jsi našel čas, že jsi na náma dojel i přes tu zpropadenou jedenáctku. Tak uvidíme, jestli to zkusíš zpátky o tu jedničku míň a jestli to bude teda o něco moc lepší tak, nebo ne. Tak. Moje taková špatná vlastnost je, že jsem tam nedochvilný, tak příště vidím, že teda nějakou půl hodinu dřív, abych tady říkal kvůli tomu, to se předvídat jako dost dobře nedá a vyrazil se včas, takže jo. To tě šlechtí. Díky moc a doufám, že se tady potkáme zase. Někdy moc děkuji za pozvání. A děkuji moc i tobě, Kubo, za tvé postřehy. To bylo dnešní studio eSport.cz. Brzo vás bude čekat další. Užijte si zbytek večera, podívejte se na další zápasy českých týmů a přejeme jim všechno nejlepší. Mějte se krásně.